V březnu jsme dostali první stavebnici solárního autíčka. Již za 5 měsíců jsme se umístili na velice pěkném místě na závodech solárních robotů v Ostravě. O rok později vyjíždíme v rámci projektu Sokrates do Dánska na konferenci o obnovitelných zdrojích energie. Po příjezdu z Dánska nás čekalo milé překvapení. Ve druhém ročníku národní studentské soutěže Enersol jsme postoupili do finále. Zúčastnilo se 128 studentských prací ze 42 škol z 5 krajů a Prahy. Náš student 3. ročníku Jakub Klesnar soutěžil s prací Moje solární autíčko. Finálové klání na téma, jak studenti hodnotí využívání obnovitelných zdrojů ve svém okolí, se odehrálo ve středním odborném učiliště obchodu a služeb na Černém Mostě. Každý kraj reprezentovalo 5 finalistů. V porotě, kterou za všechny uvítal pan inženýr Jiří Herodes, zasedli významní hosté a zástupci politického i veřejného života. Abych přivítal zástupce Slovenska, paní státní tajemnici ministerstva školství, paní magistru Danu Doroteu Mikulovou. Zástupkyni parlamentu České republiky, paní poslankyni a současně místopředsedkyni školského výboru, paní inženýrku Michalu Šojdrovou. Zástupce ministerstva školství, pana inženýra Petra Husníka. Našeho milého a vzácného hostitele, pana bakaláře Jana Štrofa, radního magistrátu hlavního města Prahy. Dále mezi námi vítám zástupce krajů, zástupce magistrátu nebo Středočeského kraje, pana inženýra Holého. Vítám mezi námi vás všechny, mnoho ředitelů škol, mnoho zástupců i z hospodářské sféry, z hospodářských komor, ale zejména naše milé studenty a studentky, kteří jsou tady v tom limitním počtu 5+1 ze všech krajů zastoupení. Druhý den jsme se všichni sešli na staroměstské radnici. V Brožíkově sále nás uvítal radní pan bakalář Jan Štrof. Dovolil jsem si vás zde pozvat proto, aby jsem důstojně vyhlásil vítěze této soutěže ročníku 2006. Milí Jiří, až budete zítra večer usínat, musíte na Enersol s láskou vzpomínat. My holky nejen z Moravy jsme vám s láskou do hlavy mnoho informací narvali, že to nebyl žádný žen, na to by přišel i sám čel. Ačkoliv včera nebylo 5. prosince, šli jsme hrdě s ostatními do tvrdé hranice. Herodes, to jméno nám krásně zní. Věříme, že to není ročník poslední. Když se za nás stělká rve jako lev, ještě, že se neprolila žádná krev. Na Enersol jsme my hrdí, přestože někomu i smrdí. V této šlépě jim půjdeme dál, třeba nás v budoucnu ocení každý kraj. Zde také proběhlo slavnostní vyhlášení výsledků soutěže Enersol 2006. Na prvém místě se umístila Praha, hlavní města Skala, hodnotitelnou celkem 257 bodů. Na druhém místě se umístil Královéhradecký kraj. Jeho soutěží byl vědomostní test, zde jsou výsledky následující. Na prvním místě opět hlavní město Praha. Na druhém místě tentokrát Zlínský kraj 31 bodů. A následuje třetí vyhlášení, to nejvýznamnější, celkové pořadí. Za každou soutěž jste si řekli, že umístění se hodnotí body a když jsme to sečetli, tak na prvním místě jednoznačně se umístila Praha ze 100 body. Náš pan ředitel magistr Ležal s ostatními vedoucími regionálních center i studenti převzali certifikát od ministra životního prostředí doktora Libora Ambroska. Pan Jakub
Soutěžící dostali medaile a upomínkové předměty. Všichni byli pozváni na květnovou konferenci do Kroměříže. Slavnostní přípitek důstojně zakončil oficiální část akce. Jak Pražáci? Jako vždy první? Příští rok vás porazíme. Na stěnách je 46 emblemů. Prohlídkou historických prostor staroměstské radnice jsme dovršili náš mimořádný úspěch.